odpoledne všem rodičům i ostatním obyvatelům tady v Karviné. Představila se vám třída pátá na takovou temperamentní písničku, řeckou skladbu, kterou oni tančí vždycky před Mikulášem. Takže my jsme začali tak netradičně a teď si poslechněte písničku, takovou tu naši lidovou, Muzikanti, co děláte? Třída pátá a základní školy Prameny. Oblékla si bílý šat, sluší to, co vám budu povídat. Velké přání má brzíčko se vdát, neví ale kdo prý o ní bude stát. Proč ta bílá dáma tolik pospíchá, najde pro ní nejlepšího ženicha. Ani netřeba dávat inzerát, my už víme, kdo ji bude mít rád. Děti, hádejte, kdo by to mohl být, kdo by se mohl paní Zimě zalíbit. Uhodli jste to, ano, je to tak, nejmilejší ženích bude Sněhulák. Bílá noc, sníh se sype potichoučku, na dům, na dvůr, na kočku. Sníh se sype jako cukr na mandlovou vánočku. Začala tichá bílá noc, už je pár dní do Vánoc. Výborně. Češka, povídal Pepíček, že už se nedočká. Zazvonil zvoneček, Pepík hned utíká. Našel tam dáreček z perníku čertíka. Kdo pak to naložil? Vždyť ho znáš. No přece Mikuláš. Mikuláš. Až přijde Mikuláš, řeknu mu otče náš, nastavím košíček, on mi dá jablíček. A já mu zaspívám jako ten slavíček. Přijde-li do chaty s metličkou rohatý, schovám si hlavičku v proutěném košíčku. Nedám mu jablíčko ani svou dušičku. Už jsou tady Vánoce.
Cinky, cinky, zvonek zvoní, ve vaně se kapr honí. Zmej si vaní ovoce, cinky, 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 linky, už jsou tady Vánoce. Z nich kůží, sák, sáno, měl by si říct už dost. Cítími slovy ti jedna z nich poví, jak muži se loví, buď pan admirál, nebo král. Ten oko sloví, pak dvě slzy v doby, to svaž a dej, co by co byl a byl sám. Knihách vázaných kůži, zapsáno, koncel je víc než... Pro každého znamená ty zelené ratolesti přinášejí lidem štěstí. Kde to jmelí roste, to vám poví les. To vám poví borovice, roste na ní na větvičce skoro u nebes. Jedu tou potratí.